Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u nového videa. Dnešní videa, všechna videa, která dneska vydám a jakože když tím pádem říkám všechna videa, tak toto nebude první video, které ode mě dneska uvidíte. Tak budou videa na nové kolektor desítky, které se objeví v letošním vánočním eventu. Bude to... Nyní se podíváme na stroj T22 Medium, Uh, po této recenzi bude rovnou online i uh, nádherný replay, který bude demonstrovat, jak broken tenhle tank je. No a dále bude na své recenzi na T95E6 a bude následovat uh, replay, jak je tenhle stroj dobrý. Uh, ve zkratce, tyhle dva stroje budou získat z vánočního eventu. T95E6 uh, se bude dát získat pouze vytočením z kola štěstí. A T22 médium se bude dát získat jak vytočením skola štěstí, tak taky tím, že se budete zdobit svůj vánoční stromeček, který se potom objeví na portále za pár hodin, až event oficiálně začne. A než se mě budete ptát, jak jsem tyto stroje získal, tak prosím berte na vědomí, že jsem komunitní kontributor a tím pádem mám přístup ke spoustě věcem dřív než všichni ostatní, když to tak řeknu, normální hráči. Takže já tyto stroje už asi dva týdny u sebe na účtě mám, ale hrát jsem s nimi mohl až po půlnoci 18. prosince. Tak jenom předběžně rozkliknu tak jako staty, jak to tyhle stroje jako zajímavý, na. 22 médiumku, 10 bitev, 3-2 damage na 95 E6 5 bitev, 4200 damage uh, Jsou to fakt zajímavý stroje uh, Každopádně nebudeme to už dál okecávat a vrhneme se rovnou uh, na technické specifikace tohoto metka Takže je to teda ruský metko uh, Je to desítka, je to teda kolektor tank, to znamená, že to prodat za gold, a to konkrétně za částku 5000 goldů Rozhodně to neprodávejte prosím, děkuji uh, A je to vlastně přímý konkurent T62 a e, objekta 140. Nicméně soudruzi, když tento stroj vyráběli, tak jak si asi trošku si popletli třeba e, 140 s I7 a skombinovali t 62 a I7. E, takže tenhle stroj je fakt e, brutální. Nejdřív si probereme tak nějak statistiky toho stroje, dělo, pancíř a takovéhle věci, munici, vybavení. Potom se koukneme na, uh, na několik uh, M-kových bitev, neboli fakt jako replayů, který mám nahraný a budou to, budou to tyhle ty dvě. No a úplně na konci si dáme třeba ještě dvě nebo tři naživo o komentovaný replaye, ať víte, jak je tento stroj schopný. Tak jo, tak začneme hnedka dělem. Je to dá 100mm D-54TS a rovnou řeknu, že to je nejhorší dílo z ruských medek. To dělo nabíjí díl než obě standardní tech 3 metka a má hlavně horší gun handling. A ten gun handling je docela na ruský metko docela špatný. To dělo se rozměřuje, dělo docela dlouho zaměřuje, jeho přesnost není úplně nejlepší a DPM-COP no, reload přesahuje 5 vteřin, což u obou ruských medek je 4,9, takže i DPM je horší. Takže 11,31 ran v minutě, 240 penetrace na základním APCR, -ku, 300 na hitu, 50 na hečku. Demič je pak samozřejmě klasická 310, 260, 420. Rozpil, na 100 metrů je 0,308 metrů na 100 metrů čas zaměření 3,2 sekundy, takže to dělo má samozřejmě jako většina medek docela trošku, trošku problém s probíjením, nicméně má to takový ty lepší hýty, Některé medky mají i pouze 290 na hýtu, tohle má 300, takže dá se s tím střílet třeba i do s a tak a všem není to 100% a ten gun handling, musíte se na to prostě zvyknout, ale Uh, tento stroj uh, si to kompenzuje něčím úplně jiným a rovnou se na to vrhneme a to je pancíř. Pancíř tohoto stroje uh, je opravdu zajímavý. I když to možná nominálně nebude vypadat, tak opravdu je. Co se týče korby, tak zepředu tady máme 100 mm, z boku 80, ze zadu 80. Co se týče věže, tak zepředu 230 mm, z boku 170, ze zadu 140 a když začneme tou věží, tak když se podíváme, tak ta věž je dá se říct neprobitelná, protože tady dle, ty místa vedle toho mantletu jsou hodně skosení, Takže tam to jde probít opravdu extrémně špatně a jediný výksponatý na věži je tahle kopulka, která jde taky extrémně špatně trefit. Stroj nemá žádný overmatch, to znamená, že pokud jste v opravdu dobrém holddownu, nic vám neublíží. A tady by je moc pěkná lékárnička v tom attachmentu. A Takže na Hall down je toto držák jak prase. Nicméně hlavní, hlavní věc, kvůli které je tento stroj zajímavý a trufám si říct, že je docela OP, jak uvidíte potom v samostatném v komentovaném replay po téhle recenzi, takže budu rád, když se na to podíváte. Tak hle, jde tady hlavně o ten pancíř té korby. Za máme 100 mm, což není opravdu mnoho, na rovinu řeknu, ten vrchní plát nemá příliš problém, nebudete mít příliš problém probít, protože ano, je tam velký úhel a vypadá to jako, je to prostě štíka, klasická štíka, jako má třeba IS-8, tak, ale není to nic neprobitelného. Mnohem horší je ta vana. Ta vana je... vidíte, že Vidíte, co je jenom vana. Ta vana je tenhle ten trojuhelníček. A podívejte se, pod jak extrémním, šíleným úhlem tohle to je. Takže, když tenhle stroj proti sobě uvidíte a nebude v Halldaunu, tak mu normálně střílejte na vrchní plát, protože střílet vanu nebo věž nemá absolutně žádný smysl. Vy, co se trošku orientujete v PC vodku, tak víte, že tento stroj byl natolik OP a byla to tak strašně OP desítka že ji museli neskutečně ponerfovat. Nicméně v Blitzu k tomuto ponerfování nedošlo, takže je to pořád opět jak prase. A proč? To je hlavně díky tomu, díky tomu pancíři, co máte na bocích. Když si tady všimneme, tak tadyhle jsou sváry. Jakmile má takhle nějaký sovětský stroj sváry, to znamená, že je tady představný pancíř. A to je opravdu, tohle stroje, to je... Uh je druhé jméno tohoto stroje. Přestavný pancíř a sidescrap. A konkrétně reverzní sidescrap. E, jelikož tenhle stroj e, má, vlastně abych to trochu osvětlil, když se na to podíváme, tak tady je takhle svár. A vlastně po celém boku toho stroje je ten pancíř takhle, takhle naklopený šíleně. To znamená, že těch 80mm je pod tímhletím velikánským úhlem. Tadyhle uh, to pletí okolem toho je jenom krytka toho space Armoru, když to tak řeknu. A uh, protože uh, vlastně ta vana, ta uh, trojuhelníčková vana, která vlastně tady začíná, tak končí až tady vzadu. Takhle tady, zhruba takhle, tak uh, to vám umožňuje uh, využívat side sidescrap, ale naprosto nesku neskutečným způsobem. Uh, protože tento stroj na rozdíl od třeba je 7 která jde při sidescrapu probít jakoby do pásu, tak tenhle stroj do pásu probít nejde, protože když prostřelíte pásy, čeká vás tenhle ten šílený uhlovaný plát, jakoby zevnitř. Takže tohle to je opravdu, opravdu brutální a e, vlastně jediný fakt pořádný e, způsob hraní s tímhle strojem je buď Halldown, anebo side A to takovým stylem, že se prostě takhle naplásnete třeba na roh baráku, takhle budete mít ten roh baráku. Oni vám budou střílet sem do, této, do tohoto prostoru, budu vás cinkat a, a vy budete farmit. Není nic jednoduššího. <laughs> takže, takže tak. Pohyblivost 55 km za hodinu maximálka, což je docela hodně slušný. Uh, výkon uh, koní vlastně na tunu je přes 20 A všechno co má přes 20 koní na tunu je hodně dobrý Takže to je hodně dobrý uh, Rychlost otáčení uh, podvozku 63,5 stupňů za sekundu Věž je trošku pomalejší Věž má necelých 42 stupňů za sekundu Ale uh, pohlbivost tohoto stroje je naprosto bezchybná Žádný problém nebudete Co se týče dohledu No tady je 260 základní dohled, to znamená 302 s oběma žrádlema a e, optikou. A to by bylo asi všechno takhle z těchto těch charakteristik. Co se týče vybavení, tak tady máme, e, já jsem zvolil e, nabiják děla. Protože chci, aby ten tank uh, asi aspoň trošku vyrovnal DPM kem ruským metkám, uh, nebo těm, no, těm normálním stechtrý, to znamená 140 až do dvojky, i když si dokážu přestavit i vozit kalibrovky, protože přece ta penetrace na těch hýtech není úplně nejlepší a uh, ty kalibrovky vám přidají 30 mm na hýtech a budete schopni párat e stovky bez problému do věže, takže to je pak jen a pouze na vás. Dál jsem zvolil obranný systém, který mi bude trošku redukovat uh, možnosti poškození modulů a posádky, samozřejmě optiku. Uh, Dál jsem zvolil akcelerátor motoru, abych byl trošku pohyblivější. A uh, co je u spousta vozidel dilema, tak u tohohle stroje, to je takzvaný no-brainer, je to něco, nad čím nepřemýšlíte. Nedáváte tam lepší HP, dáváte tam rovnou vylepšený pancíř. Rovnou bez jakýchkoliv dalších debat. Dále jsem sem dal uh, oboje, oba sloty na čas uh, zaměření na chování děla, protože uh, mi přišel ten aim time docela dlouhý na to ruský metko a takhle uh, tím pohonem děla, tím stabíkem jsem to docela pěkně schodil. Nástroje, abych rychle opravoval. No a prvo doplňky, aby mi déle trval adrenalin. Taková klasika. Co se týče zásob, Zvolil jsem obě žrádla a zvolil jsem i vylepšený palivo, dokážu si představit, že za malý žrádlo někdo vymění ochranu sadu, e, nicméně já jsem zastánce asi této trojkombinace a asi bych to ani neměnil. Co se spotřebáku týče, tak klasika, máme tady dvoje opravy a adrenalin a teďka docela zajímavá část a to munice. E, normální ruský metka mají 50 kousků munice, to znamená, že při nějaké opravdu epický bitvě jste si nemohli dovolit nějaký šílený ammo ale jelikož tento stroj disponuje 90 kousky, tak jste schopný klidně vozit na tu stroj 15 heček, protože ty hečka jsou na těch, ruský, na těch, ruských metkách docela slušný. Z Alfa 420, vy jak máte DPM, tak to jste hečkama schopni se sekávat docela pěkně. Takže za mě je doporučený amosetap 45, 30, 15. Hezky takhle po 15, nic, nic by vám nikdy nemělo dojít a mělo by to být úplně ideální. A co je ještě zajímavá věc na tomto stroji, tento stroj disponuje vlastní legendární kamufláží a vlastním attachmentem. Když si to odeberu, abyste viděli, jak tento stroj zhruba vypadá bez ze všeho, tak je to takhle krásně, úplně nádherně vypadající tank. Můžete si tady hodit legendárku, nepolapitelný anglicky, to je Uncatchable, která vám udělá prostě takovej, takovou zelenou texturu na tom tanku. Vypadá to docela pěkně. A ještě se skrupně si sem hodit, uh, attachment uh, s standardní nosič, který vám dá na ten tak jak já tomu říkám lešení, vlaječku a dopředu znak blicu. Takže uh, rozhodně také můžete je, také můžete zkusit. Tak jo. Uh, já to nebudu dále okecávat a vrhneme se rovnou na nějaký ty uh, replaye, který jsem s tím do streamu zahrál a uh, potom, až to dokoukáme, tak si pustíme nějaký úplně standardní bitvy. Tak, e, začneme, začneme touto tu bitvou na kanionu. Tak, e, měl jsem, v tu bitvu jsem měl docela pěkný desítkový matchmaking, to znamená, Uh, pět desítek na každé straně. A samozřejmě, jelikož uh, pravděpodobně uh, moje T-22 95E 6 byly jedny z prvních tanků, který kdy spatřili public, tak se mě hodně lidí ptalo, jako, jak jsem ty tanky získal a tak. Tady jsem třeba psal, že jsem komunitní kontributor a proto ho mám. No a každopádně jsem se rozjel tady na střed, uh, nic nějak jako extra, nic jsem tady nevymýšlel. Uh, prostě tady na středu budu schopný využít A 5 stupňů deprese, to jsem nezmínil. Stroj má 5 stupňů deprese, takže to samý jako šede dvojka. Elevace mi jsem nějaký 20 stupňů, takže prostě klasika, nic, nic s čím byste měli mít nějak problém. Hrál jsem tady docela opatrně. Hrál jsem tady docela opatrně, nevěděl jsem, co mě tady čeká, nechtěl jsem tu bytu nějak prodat. Uh, protože uh, když už, jsem, když už mám tu možnost prezentovat nějaký tank dopředu, tak uh, ty bitvy opravdu nechci nějak failit. Uh, byl jsem tady na midu, potkal jsem tady pademku a ovšem uh, pademka je proti mně docela nepříjemný soupeř, uh, má silnou věž a je, uh, moje heatiny nejsou úplně nejlepší. Tady mi vyšla kr krásná rána do uh, toho, do toho prototypa, do nebo spíš jinak do Amik 30, takhle, aby jsme si to nepletli s T28 prototypem. Hít uh, do věže pademky bohužel neklapl, nedá se nic dělat. Uh, a tadyhle právě, tadyhle právě, já to pauznu, uh, tadyhle mě právě střílela ta třicítka a uh, už tady bylo vidět, jak mě střelil do toho boku, kde jsou brutální úhly a odcinkal mě, takže, takže tak. Tady jsem přijel ten horizont, bohužel, ta rána na ten auto jim úplně nebyla šťastná a ta Anek 30 mě tu mě tu začala farmit, tak jsem se tu začal docela bát a e, ztratil jsem tu za a zbytečně trošku HP a za B jsem tu hlavně ztratil čas. E, tady jsem úplně hloupě trefil tu třicítku do věže, místo toho, abych ji stříl do boku. Nicméně to bylo zapříčenění tím, že jsem tyto bitvy hrál na počítači a jak jsem moc krát zmiňoval, jak jsem zvyklý už hrát na iPadu, tak ten aim s tou myší už není úplně nejlepší. Ne, jako by někdy byl, ale lepšt. No a tady zkouším přes sidescrap, jestli tam ne, nebude ta stára, která tam svítila. Každopádně AMG 30 se rozjela, tak jsem toho hned využil a poslal jsem jednu ránu a uh, tady bohužel víte, že to dělo prostě není tak přesný jako u šed dvojky, který je prostě o pětinu přesnější a myslím jsem uh, tu 268. Tady jsem dal krásnou ránu do té deadstary, uh, ona mě mysnula, já jsem ovšem mysnul grilla a teďka jsem si řekl, že čas se roze dopředu, protože uh, no uvidíte, co tady, co tady vymyslím s těma s těma enemákama. Takže Jedu sem. O, a to je takový pěkný kámen, o který bych si mohl hodit skript, co? Nicméně, já jsem tady našel v <laughs> šede dvojku. Tak uh, nepohrdnu, že jo? AVK damage, uh, af, nebo damage do AFK tanku je vždycky příjemný. Tady jsem si něco měl v nastavení, myslím. A uh, začal jsem tady farmit v šede dvojku, jako. Prostě, když vím, že tu bytu budu schopný vyhrát i tím, že budu půl minuty trávit nad farmením a v tanku, tak uh, v tom nevidím žádný problém. Takže jsem si tady farmil 2. No a teďka na mě kouká grill. No a já počkám, až se odzumuju. Je teď. No a viděli jste, co se stalo. Uh, já jsem se naúhloval, takže jsem schoval vlastně celou tu, celý ten vrchní plát a ten shooter a ukazoval jsem přeuhlovaný ten bok. No a grill mě cinknul za 640. A uh, takhle nějak. Se s tímhle strojem musí hrát. Tady jsem bohužel failnul Hečko do toho grilla uh, a proto si teďka na jistotu doklepnu tu šedé dvojku. No a budu tady stále dál zkoušet sidescrapovat Vidíte, že grill mě opět singl do toho sideskrepu. Uh, Tadyhle, nebudu zkoušet ani ráno na tu Death Staru, protože za pohybu je ten krok docela velký, jak vidíte. Hečko za 360, uh, tady mě bohužel už probije uh, protože jsem se špatně nauhloval uh, a prostě toho grilla rozhečkuju. Uh, tadyhle to bude vtipný, uh, já mu dám, já mu dám vykřičník a mu jedno HP, protože tak se naramuju. Uh, už touhle dobou mám 4200 damage. Ani jsem za na to vůbec nenadřel, jste viděli, i když je pravda, že 19 bylo dost farmený uh, a v šedé dvojky. Tady se myslím vyžeru kill do Dead Stary, to znamená můj třetí kill. A uh, vidíme, že ještě v oblasti zhruba třetího, třetího sektoru je ještě 268 a devítková čínská hvina VZ 114. Takže nahazuji svůj motor a draním, draním si to k ním. Protože přece jen budu si chtít vyžrat ještě nějaký damage. O tom žádná. Bohužel, můj tým byl tady docela rychlej a úplně příliš mnoho mi toho tady nenechal. Uh, dal jsem ráno tý, 14, uh, tý jedna čtyřce, zkoušel jsem mě zramovat, jestli budu mít kill, to se mi bohužel nepovedlo. A to je s adrenalinem, si už jenom rozeberu tu 268. Už se můžu klidně nechat trefit, oni navíc ještě cinkne, pravděpodobně do věže. A tuto bitvu zakonču s krásným damagem 5200 a 2230 damage na což je hodně slušný. Tak bylo to Mko, byl to High Calibre, uh, bylo to... 14 base expů, žádný spotting, No, docela špatná efektivita střelby. Vidíme, že 27, 22, 18 není opravdu úplně ono. A Tady ještě detailní statistiky. A je to úplně normální desítka, není to obhlacená desítka, takže vydělávat lomeno prodělávat s tím budete úplně stejně jako s normální desítkou. To říkám dopředu. Tak, tohleto, schodíme a pustíme se tady tu, tady tu druhou T22. Mapa Alpenstadt a uh, všimněte si, kde, kdo je proti mně. Proti mně je Kalisota, tím toho zdravím. Hej, Kalisota, if you are watching this video. Uh, je to komunitní kontributor, který taky zkouší T22. No, tady jsme aspoň si navzájem, jako my, my jsme si pak psali na Discordu po bitvě. A jako tak jak jsme se shodli, že ten tank má naprosto balancovaný pancíř a hned uvidíte proč to tady najel, bohužel pro něj, já jsem byl na midu a vidíte, že ten vrchní plát je úplně bez, bez problémů. Vidíte, že 300mm heatama uh, ta věž nejde vůbec nikam penetrovat. Teďka mě navíc ještě Cinco let stára, takže už touhle dobou mám 1450 uh, damage na což je docela prostě šílený. No budu tady stále operovat na tom, na tom midu. Uh, teďka se tam ještě objevila 268 osmička. Nevím, jestli do mě vůbec bude zkoušet střílet nebo ne. Zkusil jsem mu dát hečko na kopuli za 72, což se mi povedlo. Pak tě. E, nicméně tyhle ty hečka už budou e, dávat za nula regulérně, takže. Takže tak. Tady ta Dead Star ještě byla, já jsem do ní zkoušel ránu. Kali jsou do mě cinkl hečko, to znamená e, dalších 420. E, na cinkáno, což je příjemný. No a já jsem si všiml na minimapě, že nám na záda jedou dvě devítky, jde nám tam PTAčko a S75. Tak samozřejmě, Tohle je, když to řeknu trošku arrogantně, devítky jsou pro mě, nebo jinak, devítky jsou pro tenhle stroj prostě potrava. Pdáčko, synklo, devítky jsou pro tenhle stroj prostě, prostě potrava, na, při správném využití pancíře, vás, ty devítky prostě neohrozí, takže, takže tak. Uh, při správném využití pancíře vás ani většina desítek neohrozí, což je docela vtipný. Uh, měl jsem vykřičník, takže jsem doufal, že tady to ptáčko zabiju stejně jako tu S75 před pár sekundami. Bohužel mi padl fakt malý rol, takže jsem si musel ten druhý kill vyždrat tady až na další ránu. Najíždím na grilla, uh, nepletuli se, jo, tady mi hloupě ránu a grill mě cinknul. Uh, takže já teďka mám často grila začít farmit. 460 s ruským metkem, opravdu nádherný, uh, když má máte reload 53 sekundy, což je mimochodem o 4 desetiny déle než uh, dvojka a, a 140. Tadyhle trošku popíšu, co jsem tady dělal. Já jsem se koukal, kam, kam mi míří. A když jsem viděl, že mi mířil tadyhle na tuhle tu část toho, ty štiky, tak jsem tu štiku ještě uhloval. A uhloval jsem ji natolik, že mě cinkl. Heatem, který má 340, 334 mm penetrace, nemá -li tam kalibrovky, pokud ano, tak je to 300 70 370 nebo 80 mm, takže OK. Uh, takže tady si seberu svůj třetí kill a to bude všechno, co v této bitvě stihnu. 3100 damage, ale hlavně 3400 na cinkáno. O, bitva skončila 7-0, úplně jasně pro nás a opět jste viděli, Um, hlavně pancíř toho stroje, jak strašně dobrý dokáže být. Jenom první třída a ostrostřelec, nebo sharpshooter, Shooter. Uh, žádný extra výkony tady nebyly, ale chtěl jsem vám opět ukázat ten pancíř. Takže tohleto uh, byla další velmi, velmi dobrá bitva, co se týče pancíře. Tak jo, tak ten na taky vypneme, No a uh, pustíme se teda do nějakých live bitev, uh, nechám zaplýt všechny boostery, protože jich mám prostě nekonečně mnoho A uh, prostě s nima budu hrát, zapnu si ještě tady cooldown boostery a jdeme na to Zahrajeme si teda tak typu tak 3-4 bitvy naživo uh, A přesně tohleto je mapa, kterou chcete, vy chcete Hymnalsdorf, vy chcete mapy, kde se schopni hrát jako heavy, ne? kde jste schopni hrát na hull na side scrap Naopak takový ty otevření mapy vám nesvědčí, protože vy nemáte úplně nejlepší gun handling, nejlepší depresi a proto, co se mi osvědčilo, tak s tímhle strojem je nejlepší hrát na blízko, ale ať se zároveň třeba nevyužívat i ten pancíř. Takže pojedu tady na metka a pojedu jakože úplně na metka, jakože jsem úplně doleva a někde si tu najdu, uh, jak na tu najdu nepřítele, tak si tu najdu sidescrap, což bude právě teďka teďka uvidíte, -te, co udělám. Já se prostě takhle, já se takhle natočím do, re do reverzního sidescrapu. Oni mě budou cinkat. Oni mě budou cinkat, protože ten, ten, ten pancíř na ten reverzní sidescrap je fakt extrémní. Já tu můžu sch schválně zůstat. Budou mě cinkat, jako tohle to je. Tohleto není nic jako, nic jako těžkýho s tímhle strojem. Vy, vy se takhle vůbec nenadřete a jste schopni si nacinkat neskutečný damage. Ten centurači pro jistotu zůstal, Myslím si, jo, tak teďka ještě měl opravy. Teďka jsem bohužel hloupě misnul. No já tu prostě počkám, já počkám, až ten sen udělá chybu. Nebo vyjede, nebo na mě najde něco jiného. Budu tady stát prostě v sidescrapu. Ten sen se mě bojí docela správně, protože ví, že proti mě vůbec nic neudělá takhle. A právě, když se postavíte takhle na ten reverzní sidescrap, velmi málo tanků vás bude z této pozice vyštípávat. Opravdu velmi málo tanků. Uh, já tady musím pomoct tomu našemu týmu. Pomůžu tady s tím baťákem, APčkovým, ty rozječku na záda. Bohužel 360 nejsou úplně roli, který bych si představoval. Teďka jsem věl, hm, Já jsem věl ty čtvrtce pod dílo. Ani jsem si to neuvědomil. To byla špatná rána. A teďka prostě vlastně toho toho leoparda. Ano, on mě proběhne na ten vrchní plát. Ten vrchní plát není nějak úplně extra dobrý. Ale já se sem můžu schovat do toho vagónu. No a bude vyřešeno. Nebo mě. 4, 4 2, 0, 2, ještě mysne pro jistotu. Já se ho zabiju. Teďka společnými silami tady vypneme tu osmičku, který budu muset teda rozjítit, protože osmička má docela slušný pancíř a není to úplně vončo. Tak a tam ještě i je sedmička. Bitva skončí pravděpodobně 6-0. Uh, mám 3000 damage, nějaký damage nacinkanej, takže rozhodně je not bad at all. Tak, bitva, by, bitva, u konce. Jo, a ta bitva měla 2 minuty a 20 sekund, mám 3000 damage a e, 3100 damage a když se podíváme na konec této bitvy, tak e, zjistíme, kolik jsme nacinkali a nacinkali jsme tisícovku, tři rány od centa, úplně bez problému. Můžeme rovnou dál, e, tato bitva nestojí za to e, ani jakkoliv komentovat. Tato bitva Uh, nebo tahle, tahle ta mapa pro tento stroj taky dokáže být zajímavá, protože Hull down. Uh, nicméně nebudete to schopni využít uh, ten reverse side scrap natolik, uh, jako například na těch, měs, na, na, na těch městských mapách, protože na těch městských mapách mezi uh, hevinama jste kolikrát lepší než ty heviny, právě díky tomu reverznímu side A uh, když jsem tenhle, když jsem zkoušel, co tento stroj na reverní Sidescrap vydrží tak to cinkalo třeba i E4 s CR, -kama, prasata z má takovýhle věci. Takže ono to je docela váne Tak oni mají o jedno metko víc, takže já se nebudu nikam, nikam úplně hnát. Kepnu si Dčko. Úplně v pohodě. Já stres. Tak oni budou mít bohužel teda body, je sedma. Bohužel, škoda té hrány No a já tady pušnu, já tady, já tady pušnu, já tady nebudu uh, dále ztrácet čas. Uh, bohužel, tahle bitva vypadá fakt špatně, už nám teďka umírá tank. Uh, a kompletně celý jejich tým jel přes ačkou bázi. Uh, to znamená, že teďka se spotla Waffle, kterou teda zmlátíme samozřejmě. 422 a já si rovnou kepnu Bčkovou bázi Já se rovnou, já jim, já jim Já jim counter kepnu tu bázi a měli bychom se dostat do lehké budové výhody Oni, oni o mě nějak úplně neví Tady bude mouse, kterýho tašnu pára do boku Tady mi stačí úplně normální side scrapped, nepotřebuju se reverzovat Uh, úplně v pohodě, tak tohle je Leopard, kterýho bych rád uh, začal do něj uh, ťukat, teoreticky bych si mohl dojet pro Ačkovou bázi, nicméně já chci z této bitvy vytřískat ještě nějaký damage a úplně nechci ještě jet kepovat uh, a nechat tady můj tým, když jsem schopnej mu pomoct uh, damage. -y. Tak, se dojdu pro toho Leoparda. Tak, budu se vyglovat, bohužel ten vrchní plát opravdu není nějak... Uh, nějaký extrémně silný, takže ten Leopard mě dvakrát pravděpodobně probije, jo, co se taky stalo. No, co teď? Si tady udělám reverzní sidescrap. Na toho Petna. By do mě střílel. To VKčko ho krásně blokuje, a já si ho treknu. Jinak, co, na co musíte dávat pozor při tom reverzním side scrappingu, na co jsem neupozornil, je, že přes zadek máte mnohem menší depresi. Vidíte, že teďka mi ta deprese třeba nestačila. Takže na to je potřeba si dávat pozor. Protože uh, když jste takhle otočený, tak to dělo prostě nesklopíte. Budete mít depresi třeba jenom 2 nebo 3 stupně, což rozhodně není něco, co byste chtěli. Tak by si se sem hodím reverzák, cinkají mě. Já je teda taký tam a bohužel. A tady můžu stát, celku neohroženě. Tak si můžu hodit reverzák za toho leoparda, za ten vrek toho leoparda, abych byl přesnější. No. Ta 140 dokoná tu 4 Opět pěkná bitva. O um, to myslím, že Uh, mě ten dostroj jako baví uh, 4000 meč M, -ko. to je tím, že ten ostroj ještě nikdo moc nehraje. Nicméně mám uh, 411 uh, bodů za tuhle bitvu, takže to, te to taky pomohlo tomu výsledku určitě. To jaká ta efektivita. Hm, Budíš jdem dál. T22 Uncatchable na pevnosti beznaděj. Tohle to chci vidět. Uh, pojedu na Heviny pojedu asi na i když my máme hodně medek. Co takhle, kdyby jsme udělali tohleto? Ale to by mohlo být zajímavý. Tohle to by mohlo být zajímavý. Protože když pojedeme sem do toho rohu, tak tady se budu moci reverzně sejít jít tady o ty rozbití hradby. Tady ty. Což je rozhodně něco, co chci. Ať se jenom dostat sem. Zatím se tu nebudu sidescrapit. Že ta šedá dvojka na mě jolne, protože si chce samozřejmě vytřet do nového tanku, který ho ještě neviděla, že jo. Tak, reverzák, jdem. On taky zkouší side ale tady to se mnou nebude mít úplně jednoduchý. Neblokujte mě, guys. Ta 55 mě prostě vytlačí tím zadkem před toho nepřítele. Děkuju. Fakt děkuju. Takový jsou totiž úplně nejlepší. Bounce. Bound, nebo miss. Jo takhle, oni tam mají takový pentadečko, pěkně no. Я тут остался сам. Так, Та, готов. Готов. Tov. Tak a s As se fightit face to face fakt nechci. Jo, vidíte tady, ten, ten kruh toho dělá, není opravdu nějak úplně nejmenší. E, není to rozhodně takový sniper gun jako má třeba šedé dvojka, to ani náhodou, to se ani nepřibližuje dělu jako má šedé dvojka. Šedé dvojka má, ro, má různě lepší dělo, nicméně nemá rozhodně lepší armor. A to je to, co tento stroj dělá tak, tak dobrým. Nicméně mě nebaví cinkat estovku jako vítám na vanu. Tak tohle to očividně nebude úplně probíjet. No tak si tady dojedem pro tu trojku, že jo? On už nestíne nabít ten st bag, takže nám hečko. To a tady ještě spoustu damage do té s -tovky. A sorry, ale nesmíš se mi zastavit předělem. Haldauník. Bouncík. No tak já si myslím, že jako další velmi hezká bitva. Uh, <laughs> naprosto šílená ukázka toho pancíře zase. Jo, co se vám prostě stalo? 5000 damage ani jsem nemrkl, MK High Caliber 14 base. Prostě jako, ten tank je zajímavý. Tadyhle, tadyhle to bylo, odsaď, to bylo hodně zajímavý. Stále jsem se uhloval, viděl jste, že jsem stále uhloval ten zadek. A tady to už bylo jenom o tom, že mi tým pomohl nastřílet ten tank. Tady jsem musel zabít tu 121, musel jsem se zbavit děla ve hře. Ta 120ka do mě cinkla hita. A tadyhle to už byla formalitka, protože on byl na ránu, i když s štěstí, ale padl mi rol a rozebrat tady i 7 v téhle pozici byla pro mě úplná hračka. Já tady vlastně nebudu mít ani příliš mnoho o damage, ale to je způsobený tím, že ten nepřítel do mě nestřílel. Kdybych ten pancíř neměl, tak už tam jsem několikrát mrtvej. Další bitva, tak co, že jo. Zahraju se s tím tankem, když je OP. Tak, chtělo by to nějakou městskou i taky ideálně, třeba Middleburg nebo něco takového. Námořní hranice, ty kráv, no, tady to bude taky zajímavý. Protože já si tam hodím reverzní side scrap na balkonku a bude to hodně zajímavý. Nebo bych mohl jet nahoru a hodit si re reverzní side scrap nahoře. Což není špatný nápad, já to udělám. Tak tak tam pojedu sám, ale jestli tam pojedou jenom ty dvě metka, tak bych to teoreticky, teoreticky měl uhrát. Otázka je, jestli mě pak rašnou nebo ne, ale a jestli nemám náhodou moc velký sebevědomí, a zkusím to. A jestli tady nic nebude, tak budu mít tu, tuhle bytu farmu jak, jak prase. Je tady baťák, toho se nebudu vůbec bát, rovnou jedu. Na baťáka rovnou jedu, tady je, nemá proč se vůbec zastavovat, takže on mě jednou cinknul, jednou, mě jednou mysnul, dvakrát cinknul, je bez nábojů. Tím letím končí tenhle ten baťák, jako. Ta 140 pojede pro mě, a to mě nějak netrápí. Další ránu misnu. Další ránu cinknu, Tak, next. Další pána holení. Bounce. Další pána holení, to je guys. Au. Rip. <laughs> to nevadí, ale držel jsem se tam statečně zuby, nechte mi jsem, docela... Dost dlouho. Takže, uh, já bych šel do garáže a ještě bych k tomu stroji dal nějaký závěr. Je to teda uh, velmi zajímavý metko, který uh, disponuje docela v pohodě dělem, uh, dobrou pohyblivostí, uh, dohledem úplně v pořádku, moc pěkným kamobonusem, to jsem asi nezmínil, že ten na má fakt pěkný kamobonus. A k tomu ještě, aby toho nebylo málo, a když objednáte i hned, dostanete i nejlepší armor ze všech desítkových medek, který je lepší i než mapademka. Takže tak. Takže uh, to by bylo teda k tomuto stroji. Já vám moc krát děkuju, pokud jste tuto recenzi shledli až sem. Uh, budu moc rád, když, to, když toto video sdílíte například na vaše Discordy nebo facebookové skupiny, aby se toto, toto video dostalo k co nejvíce lidem a co nejvíce lidí vědělo, co je tenhle stroj zač a uh, jak proti němu hrát. Protože si troufám říct, že to trošku poznění metu na publiku, takže rozhodně bych za tohle byl moc rád. Víde tato recenze a hned potom bude velmi, velmi krásný komentovaný replay, kde bude učebnicová ukázka využití tohoto pancíře. A až vyjde ten replay na T22, vyjde recenze na 95E6 a potom hned vyjde moc krásná damageově damageově výborná hra s tímto strojem. Protože tento stroj se mi zatím hraje neskutečně dobře. Tak jo, já jenom kouknu, jaký tady mám staty. 13 bitech, 3400 damage. To je hodně pěkný. Tak jo. Takže já vám moc krát děkuji za sledování. Pokud to vám video líbilo, můžete ho odnetit lajkem. Můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, jako například z běžné recenze na uh, nové stroje, které ještě nikdo nikdy neuvidí. Jinak, uh, by the way, žil jsem, žil jsem, minutu a 25 sekund a nastřílel jsem si 3000 damage. Žil jsem, já jsem žil minutu a 25 sekund, nastřílel jsem si 3200 damage a nacinkal jsem 2000. V pořádku tank. No dobře klidně teda na tlačítko odebírat, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, jako například tyto uh, nové recenze na nové tanky, které nikdy neuvidíte. Uh, aby vám toto video náhodou neuniklo, i když mě odebíráte, tak klidně na zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla noti notifikace, kdykoliv se na mém kanále objeví něco nového. Já jsem Xero, moc krát vám děkuji za shlednutí tohoto celého videa. Mějte se moc hezky a ahoj.